rámci bezpečnostního opatření Slávie Baník. České republiky a obecně závazných vyhlášek obce je zakázáno zahalování obličeje a zakazujeme používání pyrotechniky. Jste povinni se řídit pokynů policistů. V případě zapostřednutí této výzvy může být proti vám zakročeno za použití donucovacích prostředků. Pohořická policie České republiky. Jménem zákona vás vyzýváme, abyste dodržovali ustanovení zákonů České republiky a obecně závazných vyhlášek obce. Je zakázáno zahalování obličeje a zakazujeme používání pyrotechniky. Jste povinni se řídit pokynů policistů. V případě nedodržení této výzvy může být proti vám zakročeno za použití donucovacích prostředků. Yeah.